Hudbu mistrovství České republiky v dresuře 14 až 16 let jako prvá Kristýna Najková a Travel Cumel. Kristýna Najková a Travel Cumel jako první v rámci třetího kola mistrovství České republiky. Thank you.
Kristýna Hajková a Travel Tunnel. Jako další Nikol Krakovičová a Marley.
Nikola Krakovičová a Marley dokončili svoji drezumí úlohu, svoji volnou sestavu na hudbu. Jako další Jarela Žákovská a Alkansa Šampáňo. Výsledek Kristýny Hájkové 65,108 tisíciny procenta. Thank you.
Drezovní úlohu dokončila Adela Žákovská a Open se šampáňou. Nikol Krakovičová a její výsledek 67,558. Jako další se nám se svojí drezurní úlohou představí Denisa Nádrová a Tonda. Thank you.
právě Drezor Milohu dokončila Denisa Nádrová a Tonda. Jako další Daniela Prokešová, Boris 6. Adela Žákovská získala
Svoji drezivní linii právě dokončila Daniela Prokošová a Boris, jako další Alice Lipáčková Princ. Výsledek Denisy Mádrové 64,017.
Drezurní dokončila Alice Hubáčková a Prince. Tereza Hůčková, Biváno, výsledek Daniely Prokešové 69,592 tisíciny procenta. Jako další a poslední Tereza Hůčková, Biváno. Thank you.
Tereza Lůžková a Viváno. Máme tu výsledek Alice Hubáčkové 71,983 tisíciny procenta. Dáme pánové, v 18 hodin a 40 minut nás čeká závěrečná drezurní soutěž dnešního dne. Kategorie Master 11 až 16 let na pony do 148 cm, třetí kolo Fay Freestyle. Dále pak dekorovací ceremoniál drezurních soutěží. Budeme dekorovat kategorii 8 až 10 let, 11 až 13.